Přijdou, vypalbuje si, přijdou ty staří. Ano, ano, ano. Jo, si oni chodí a ty děti tady to mají rozdělené. To jsou všechno jako rozdělené, mě jsme před dokončením, samozřejmě. Pane Smitka, kolik máte dětí v tom kroužku modelářském? No, v loni jsme jich měli 13, což je moc. Ale víte, co je malé? Letos potřebuji sehnat za sebe ještě jednoho vedoucího. To se nedá prostě všechny ty děcka. Maximálně obsloužíte 4. Jo? Mm-hmm. A to tady lítáte prostě okolo nich, jak na kolotoči. Upomínali jsem prostě toto. Víc se to nedá, protože ty děcka musíte jim to ukázat jednou, dvakrát, třikrát. A doufám, že po čtvrtý to pochopí. To jsou ty menší. Ty větší s něma už není taková větší problém, jako, ale měl jsem dva vedoucí. Oba dva kluci prostě šli na Vysokou, do Brna. Nechali mě tady samotný a říkám, kluci, aspoň potřebuji zase za sebe náhradu. Jsou tady lidi, kteří jsou, tak, dejme tomu, jako lepší modeláři, než jsem já. Ale víte, co vám řeknu? No, víš, 10, 15 minut a pak bych to s odpuštěním sfackoval na jednu hromadu. Já říkám, ale to nemůžu. Já myslím, že ne, že ty děti jsou rádi, když se jim někdo věnuje. Jo, ale... A takový trpělivý a naučí je, takže... O to jde. No. To chce mít nervy. Ne, já myslím, že jo. Ne. Že když ty děti přijdou a mají ten zájem, jako donesou si to, tak si myslím, že to opravdu stojí za to. Ty kluci se to nenaučí, nevím, to možná je, jo? Za dva. Ale už za tři roky. Už víte, že mu to řeknete, všecko tady i podle plánu, prostě nebo něco takového, prostě už pochopí, jak se to dělá, co dělá, jo? Nejhorší je u těch malých děcek, co jsou ty nejmenší, vybudovat, dá se říct, tu jemnou motoriku. Ano. Víte, co je nejhorší? Třeba na tíra. Říkám, kluci, vy jste týmě tomu s dědou, nebo... To na přilepy, ne, to ne. Říkám, s dědou nebo s otcem. Byli jste někdy venku, natírali jste plot nebo něco takového? No málo kdy, on mi to nikdo nechce půjčit do ruky. A říkám, nejlepší bylo asi tak dva nebo tři kluci před lety. Říkám, kluci, přes jaro, teda přes léto, nikdy to není, říkám, dostanete za úkol, já vás, dětky znám vaše, jako tady z okolí, za úkol, ten bude natírat dveře, ten bude tohleto, dostane štětec a naučí se. Přesně tak. Druhý rok přišli, ten první, to bylo 10, já nebudu si, jsem natíral, jde mi to. No vidíte, jak se tady hezky zaposluje, a chodí aj holčičky nebo jenom kluci? No, víte, co je nejhorší, že v tomto modelářství dají i prostě se holky na to. Oni se dejme tomu dávat dohromady i figurky, motocykly, auta. A dělat figurky je, dá se říct, si to nejtěžší, co je v této kategorii. Že to musíte umět velice dobře malovat, představivost, jo? A taky šikovost. A vemte to, že bývalá mistryně Evropy
jedna dívenka, no dívenka kolem 40, si asi pamatuju, z Přerova. Uh-huh. A ta dělala takto vysoké figurky. Který jste to viděli, tyhle nádhery. Tak když se namaluje, ale ještě si to poslá. Pane Semelka, kolik roku to už děláte? Já tady osobně s dětskama, já jsem začínal ještě na škole na Kudeřítce důle. To mě bylo, ještě mě bylo 50 a je mi 64. Ja? Tam jsem to dělal 3 roky. Pak rok nic, no pak se prostě jako ozval domeček a tady už jsem 10, 11 let. Vy máte i ty výstavy, že? Na škole, na základní škole. Výstavy modelářské, vím, že tady, nebo to bývávalo kdysi. No. Teď už dá se říct, letos nebo po druhé udělali soutěž a výstavu tady, jak říkáme tomu strážnický korbáč. No. Ale to se to podařilo z toho důvodu, že se nám podařilo sehnat prostě i kluky z výzbrojí, dá se říct, jednak jednej. Byly tady vojenské vozidla na to venku, střílelo se tady z děla prostě nádherně, až na to počasí. Takže svým způsobem se snažím, aby ty kluci prostě stihli to, dejme tomu za té roku, protože to bývá na konci dubna nebo v květnu, aby to prostě jako stihli do té soutěže. Aspoň to jedno hero nebo něco takového. A pokaždé aspoň jeden, dva, tři kluky tady budou, nebo mají jako jednu z těch dobrých cen. Pane Semelka, a jaký je zájem? Konkrétně o co? O letadelka, o lodě nebo? Různě. Různě. Každého zajímá něco jiného. Měl jsem tady klučinu, to zajímaly většinou auta. Jako, jo? Jenže on neměl tu trpělivost prostě s tím. Vždycky tak 3/4 toho auta, které dodělal, říká, já si tebe dodělám domů. Když pak přišel s tím hotovým, říkám, víš co, měl jsi to nechat tady a dodělali bychom to. A jeho sen bylo prostě kamion. Já říkám, to je sice pěkný kamion. Víš, ale to se musí umět opravdu natřít nebo nastřít. Tak jo. Je tam počkej pár let, takže doufám. Ale říkám, i ty holky by, 2-3 dokonce od mé dcery, tady známé, se chtěli přihlásit, ale ono sehnat opravdu, jako dá se říct, takové kvalitní figurky na to, na ty holky by to dělali, což je taky problém. Dají se to sehnat, ale já osobně nejsem figurkář, to by chtělo pak ještě holky tady vedle, co dejme tomu paličkou nebo něco takového, nebo ty, co dělají keramiku, aby to nějak současně jim pak pomohli ke konci, jak to jako namalovat. O to jde. Já říkám, tohle to chce někoho, kdo má prostě zaprvé obrovskou představivost, jak to bude vypadat, že já nejsem malý, řekl, jo. A zvláště ne lidských postav. Já namaluju prostě barák, to všecko. Já jsem studoval jako průmyslovku stavební, protože to, tam bylo jako povinnost, dá se říct, aspoň něco si takto představit. Baráky, to, co stojí, ano. A to, co se hýbe. To ne, to bych zkazil všecko. Jo, tak ať se vám daří. Děkuji. No, kručku a budu se těšit na další výstavek. Děkujeme. Příští rok, dá se říct, bude kulaté jako výročí. No a pokud se mi to podaří. Kolikáte? Jako kulaté. Já to beru, dejme tomu, máte, pětkou to končí, jo? Tak znamená, většinou se tady dělají vojenské věci nebo něco takového, dejme tomu, bude konec druhé světové války, bude to kulatý výročí, takže měli by přijet, dejme tomu, ještě jiní ty kluci s tou vojenskou technikou, mám slíbeno, nechci to zakřiknout, že se mi snad podaří nějaký menší tančík, jsem dostal. Tak. Ale o tom radši ne. To se těšíme, děkujeme, mějte se pěkně, než se vám daří, děkujeme. Naschledanou. Co to tady je, Leni, zač? Takže tady je rybačování, barskování. Kolik vám chodí děti, děvčata? Prosím. Kolik vám chodí děti? No, tak děti, teď momentálně, myslím, 3 jsou tady mladé, ty jako ty, ale většinou chodí sem jako už starší ženy,
potřebují pracovat. Takže dům dětí a mládeže a najednou mají děti a i ženy. Ano. Jako tak starší, je to otevřete i... Do těch sportovních kroužků nebo na to cvičení taky nechodí třeba jenom děti, nebo takže chodí sem i jako dospělí. Mm-hmm. Kvůli tomu, že je to dům dětí a mládeže vyznamenou. No a vy se tady věnujete normálně... Malování. Strážnickým ornamentům. Chodí sem děti od druhé třídy až po středoškolačky. První malují výkresy, pak na dřevo, destičky, porcelán, umělá hmota, malují mašličky. Vy jste a na stěnu. No. Takže je jedno třídka, mobilný věk, každá specificky potřebuje přístup. Kolik tady dětí také chodí, se můžu zeptat? 6 až 8. No ale chodí děti i do Petrova. Sam máte také nějakou? Ano, máme kroužek a tam se učíme zase petrovskému ornamentu. Tak je trošku rozdílný, obdobný, ale používají se tam jiné kvítečka. Taky jsou tam děti od druhé třídy, ale jsou tam i maminky na mateřské dovolené, které chodí. Kolik roku to tady funguje? Tady toto konkrétně? Tak těch 35 roků. 35 roků. No a vás to naučil kdo? Mě to učila paní Kateřina Sochorová, malérička. Ona pocházela, bydlela v Rybáří, měla i namalovaný rodinný domek. Takže ta se tomu věnovala celoživotně. Já se věnuji po zaměstnání, už je to vaše. Co děláte v zaměstnání? Co děláte v zaměstnání? No, já dělám účetní ekonom, ale v současné době maluji, více věnuji malování ornamentu na stěnu a trošku podnikám. Kde vás uvidím? Na té stěně například? Na stěně máme v plánu malování ve Skalicí, sklepu, budeme malovat a v Kněždubě mají otevírat staré usedlost. Takže tam budeme malovat kněžlupský ornament na vchod, na žudro a vnitřku nad oknama. Mají to tam krásně nazdobené, takže... A trufli byste si i na horňácký ornament, když vám dám ornament horňácký, tak také? Byste... Užíváme speciální barvy, pokud mi dáte nějakou předlohu nebo něco, oni ty slovácké ornamenty jsou podobné, i když horňácký je trošičku odlišný, ale trufla bych si i na horňácký. A teďka se mnou byli s kým ještě? Můžu poprosit o jméno příjmení? Ano, Marie Holubíková. Maruška Holubíková ze Strážnice. Ze Strážnice. Tak děkuju, nech se vám daří, Maruška. Kde se nacházíme? Takže se nacházíme v keramické dílně. Takže tady jsou stoly, kde se dějí děti, pracují s hlínou. Tady toto, ta hlína je zavřená se musí rozmíchat v takových nádobách, aby nevyschla. To je kruh keramický, jo, kde se vlastně dá ta hlína roztočí a vytváří se krásné předměty. Toto jsou předměty, které jsou vytvářené vlastně takovou techniku v podstatě v ruce a je to natřené burelem, to je takové to černidlo, jo, a pak se to setře, podruhé se to vypálí a jsou takové krásné zvířata. Ty jsi to dělá tu keramiku, tak umíš pěkně mluvit o tom? Toto je taky z burelu, takže to je vlastně šamotová hlína, ona má trošku v sobě kamínky a to jsou roztopené korálky. Mm-hmm. Jo, takže skleněné korálky, které se tam prostě dá se to do pece, ono se to v peci rozteče a udělá tam vlastně takovou avantgardní malbu. Potom tady je vlastně vytváření nějakých domečků, to je natřené glazurou vypálená. Jo, tady je třeba ten burel a tady jsou otisklé lístky. Pak je to přetřené tou černou hmotou, setřené a ono to udělá takové krásné vzory přírody. To jsou různé pomůcky, taky krajovátka. A tady je zase ukázka nějakých výtvarů, co tady vytvářely děti. Kdo to vede, ten kroužek? Kroužek tady teda Maruška Košerová a její sestra Laně.
Lunka. Není tady, že? Ta Lunka tu není, ale Marušku zavolám. Jo, jo, jo. Tak děkuju. Prosím, to je paní vedoucí? To je vlastně paní Marie Flašerová, vedoucí kroužku keramiky, která tady tím, že chodí i sestra. Ne, nebo ano, nebo ne? Škola Marce všechny keramické kroužky používá. Takže povedete vy. A kromě keramiky je to i výtvarné kroužky. Dívám se, že jsou tady barvy, nějaké malování, kresby. A v té keramice kolik tak chodí dětí? Kolik tady mýváte? Tak máme keramiku rozdělenou podle věku na nějaké tlapičky. To jsou ty keramická práce určená pro předškoláky, děti zhruba první, maximálně druhé třídy. A tam jsme v loňském roce měli nějakých 24 dětí, což nebylo reálné v tom jedné vyučovací hodině obšálenou, takže jsem to měla rozdělené ty děti na dvě skupinky, aby ta práce měla smysl, měli jsme nějaký výsledek. A dále je tady keramika pro mladší děti, nebo respektive začátečníky. Tam zase chodí děti, které už jsou alespoň o to druhé třídy, jsou starší, ale nemají ještě velké zkušenosti s tím keramickým tvořením. A pak bývá keramika pro pokročilé a tam už chodí takový ty, co už nějaký základ mají a už se učí tu techniku trochu víc rozvíjet. A jaký třeba si myslíte, že má význam tady to tvoření z té keramiky pro ty děti? Třeba ty nejmenší. Máte pro ně nějaký? Tak já tu keramiku pro ty nejmenší děti, ty tlapičky, jak my tomu říkáme, tak mám vlastně doplněnou o takové grafomotorické prvky. A setkala jsem se i s tím, že vlastně u těch předškoláků jsem měla pak odezvu, zpětnou vazbu vlastně od paní učitelek z první třídy, že ty děti si umí lepší uvolnit ruku, lepší s nimi pracují, mají to propracované tu jemnou motoriku a třeba při takovém předmětu psaní to bylo poznat. Jo, jo. I vlastně se jim buduje takové, otevírá takové to prostorové vidění, že těm dětem určitě, což je hodně těžké. Zase se naučí aklimatizovat v jiném kolektivu, než byli doposud zvyklí, třeba na to prioritně rodina, pak ta mateřská školka a vlastně u těch předškoláků, když jdou nový kolektiv, základní škola, tak tady zjistí, že zase existuje nějaká další sociální skupina. A určitě se učí i po sobě uklízet, že? Protože práce s hlínou je náročná na hlínce, aby si uměli i věci, s kterými pracují, pomůcky a okolí pracovního stolu po sobě do pořádku. Maruško, a vy vás k tomu dostal kdo? Té keramice. Já jsem taky od dětství koketovala s těma ručníma pracema a tak nějak jsem, až jsem měla vlastní děti, tak jsem zjistila, že ta dosavadní zaměření pracovní, které jsem dělala, že není to pravé ořechové, že mě baví ta práce s těma dětma a prioritně jsem teda pracovala se svýma doma. A pak se teda přiznám, že mě objevil pan ředitel, že je díky mojemu tatínkovi, který pro domeček když žil, tak dělal nějaké lehké stolářské práce a když nás pan ředitel navštívil a viděl doma, tak jako co já s dětma na dvoře a tak mě oslovil a v podstatě takto jsem v té době jako externí pracovník začala na domeček docházet a pracovat. A tady vlastně v tom výtvarném kroužku, My tu nabídku těch kroužků máme postavenou tak, aby vlastně si našli jednak je tady ta keramika, o které jsme mluvili, jednak je tady nějaký výtvarníček a mamu, což jsou kroužky založené vyloženě na to kreslení, na bambu, aby se seznámili s různými technikami, s různými materiály. A pak jsou tady kroužky takové tvořivé, což je například kroužek tvořínek, částečně v rámci koukánku, malé tvořivé dílničky, nebo potom kroužky, ornamentika, paličko, jsou se specifické kroužky zaměřené na ty dané techniky. Takže dalo by se říct všeho chuť. A pracují samostatně, nebo mají třeba i nějaká společná díla ty děti, že by třeba čtyři pracovali na nějakém větším prostoru? Pracují samostatně ty děti na svém vlastním výrobku, které si potom po konečném dohotovení odnáší domů. Protože s tím se tak nějak, jako je to v rámci režii toho zápisného kroužku, se s tím počítá. Jsem tam za rok na nějakou výstavu, na vánoční besídku, na naši akademiku domečku, pracuji i na společné práci, která potom zůstává třeba tady na výstavu na domečku. Dobré, děkujeme. Vypadám tam hrozně, že?
bude asi nějaká herna. Aha. Takže je to spoustu malých dětí. Maminky a lenoši. Ne, je vám podávám. Dobrý den. Věci do blízkých vás. Spoustu věcí. Vy máme nějaké obrázky. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se zeptat, tady chodí jako tady maminky, chodí naše mateřské centrum, kde navštěvují tady maminky s dětmi. Uh-huh. A tady je tradicí, že to vedou maminky, vždycky dvě dobrovolnice, ale to jsem to já a tady kolegyně Míše. A věnujeme se tu dětem. Máme říkanky, básničky, tvořivé části. A to máte na celý rok? Vidíme? Ano. Na celý rok jste? Dvakrát týdně. Ne, dvakrát týdně. Jo. Bývaly rozdělené mladší, starší, ale oni bylo mín dětí, takže jsme to sloučili do jednoho. Je to Miss Mash. Těch roku do těch tří, čtyř děti doma. Děláte pro ně nějaké hry, jako řebičky? Ano, máme říkánky, básničky na motoriku, na ukazování, písničky máme, taneční takové. A to jsou děti i mladší než školkové? To jsou právě že děti mladší. To jsou ty centra, které vlastně pro děti, které nenavštěvují mateřskou školu. Mm. Takže aby poznali, že existují takové takový malý. Ano, vlastně oni se zbližují kolektivy, když oni ještě toho prstevníka nějak svého nepotřebují, ale dojdou do styku. Učí se půjčovat hračky. Třeba. Zejména. Kolik chodí děti? Kolem 10 maminek, takže 10 dětí, 10 maminek, takže plná třída. No. Jak kdy? 5 až 10, jak kdy? Z toho někdy přijde víc, z toho míň, jak je jí nemocno, to všechno. Takže... Děkujeme. Co nám tady chybí? Domě dětí a mládež ve Stránici ještě. Máte tady hromadu práce udělané, že? Takže co ještě byste potřebovali? Je to možná taková už obligátní odpověď, ale peníze. A my s tím bojujeme celou tu dobu, takže snažíme se získávat peníze, kde se dá. I z jiných zdrojů jsme schopni nabízet své služby i soukromým subjektům, městům, firmám, tak aby jsme nečerpali jenom peníze ze státního rozpočtu a z ministerstva školství. I přesto se nám těch peněz samozřejmě nedostává, takže nezbývá než v tom pokračovat a sehnat případně movitějšího sponzora. Kolik je tady učitelů? Kolik tady máte zaměstnaných učitelů? Pedagogové jsme tady tři, pokud teda bych byl za pedagoga považován i já, takže jsem tady já a dvě kolegyně. A nabízíte tady kroužky, můžete jmenovat všechno, to tady jestli? Těch kroužků je 30, tak bych asi nedokázal úplně všechny z hlavy vyjmenovat. Tak máme tam aerobik, breakdance, moderní gymnastiku, mini házenou, fotbal, floorball, z těch sportovních a z těch výtvarných jsou to různé keramika, výtvarníček. Pro maminky na mateřské dovolené máme mateřské centrum Kokánek, které se schází dvakrát do týdne v dopoledních hodinách. Máme některé kroužky mimo Strážnici. Jaká je spolupráce s městem? To určitě řeknete, že dobrá, to je jasné. Ano, je ale... dobrá, zase říct, to je za tři, ale takže mohlo by být samozřejmě i lepší. Jsou tam jisté rezervy, jak ze strany města, tak ze strany i našeho domečku, že máme ještě kde brát, aby ta spolupráce byla ještě lepší. Tak děkuju, pane. Prosím. Tak já se zeptám, prosím vás, s kým mluvím teďka? Můžu poprosit o mě na příjmení? S Eliškou Vačíkovou. Eliško, domečku jste jak dlouho, nebo jak jste se tenka dostala? Vím, že máte malé dítě. To já jenom lídám. Od kamarádky. Domeček znám od malička, protože jsem chodila na keramiku a na aerobik. A teď už jenom tak, jakože jsem se došla podívat, jak to tady vypadá. Ze zvědavosti, jo? Ano. No změnilo se to? Jo, trošku se to vylepšilo, je tady spoustu nových věcí.
A to je, já si myslím, že to je vaše. Ne, to já hlídám. Tak, díky. Jo. A ještě děláte z té keramiky něco? Ne. Už vůbec ne, nic? Ne, když jsem byla menší. A teďka jste teda už vdaná, nebo ještě ne? Ne, já jsem teď dostudovala, odmaturovala. A proč jste skončila? Jste nebyl čas dělat, pokračovat tu keramiku? Tak jako, mě to lákalo, když jsem byla menší, takže to znám. Jo. Jo, tak děkuju. Děkuju.